Ahoj, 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 zdraví vás Pokák u sedmýho dílu z Let's Play na hru Pokémon Ultra Sun. Nazlok. Zapomeň se, turisty, co tady dělá. Dala heal ball, nice. Díky, bráško. No jasně, ok, dobré, takže nepotřebuji vidět. Tak jo, jdeme dále, hele, jdeme pokračovat. Ale ne, Lily, nazdar, nazdar, holka. Díval jsem se na serebi.net lomeno pokerf lomeno alola lomeno howly city, jo, prostě je to asi legální encounter, ale kdyby to nebylo, tak mi to prostě napište, jo, tak v pohodě, já se nevyznám. No jasně, jdu na první trial. Takže co jsme dělali v minulém díle, hele. Porazili jsme Ilmu, nevím, jestli to byl trial, ale já si myslím, že ještě ne. To je jedno. Pokud jste neviděli předchozí díl, tak jako asi byste se na něj mohli podívat. Samozřejmě já vás nenutím, abyste se to dívali. Dáváš mi revive? Fakt? Díky moc, protože víš co? Revive je mi úplně... Je mi tak moc úplně, že víte, co s tím revivem udělám? Mě to úplně pobuřuje. Takže víte, co já udělám? No nevyhodím ho, evidentně, protože... Nemůžu to vyhodit, ale kdybych to mohl vyhodit, no já to vyhodím. Ale ne, pane, co tady děláte? Ale ne, tohle si, proč tam máš zabugovanou texturu, kruci písek? No když se nedaří, tak se nedaří. No jasně, tak já ho jdu pohladit, čau, tohle si. Když Trump řekl, že by vzal nějakou holčinu za pepinu, lidi nebyli šťastní, takže já si myslím, že byste neměli brát Taurose za roh, jo. Je to takové nebezpečné. Dotknout se jeho nohou. Smějací indové, bychom se uctívali nohy? Poke its nose. Boob the snood je docela v pohodě. Takže já si myslím, že to je takové přátelské, jo. Nevypadá šťastně. Ok, takže víte co? Zkusíme teda uctívat jeho nohy. Ne. Cože? Prostě on má rád, když ho někdo drží za rohy? No ok. Ok. Tak proč by ne? Když chceš? Aha, ok, takže ok, on dá honit býka, zatímco... Je první středa v měsíci, moje hoši. Je přesně 12.00. Ok? Ok. Takže... Máme tady Route 2. Route 2 epickým stylem. Jdeme chytnout nějakého Pokémona. Tak co, chytneme tamto šuškající houští? Já si třeba myslím, že ne, protože do té doby nám něco jiného skočí do cesty. Ale víte co? Oh yeah. Oh yeah, kdo to bude? Kdo to? Darumaka. To bude Darumaka, to je úplně jasná Darumaka. Ne, to Ekans. A víte co? Já říkám, proč by ne? Chce do mojí party? No já ho rád pozvu, je to level 10. Má Intimidate. To se mi docela líbí, jo. Takže víte co uděláme? Dáme pack. Tyjo, on je docela Gucci, on mi prostě udělal v rap. To cením. A bylo to kritika, ale nedala moc damage. No, nevadí, Ekansi, nevadí. Protože jako pasivně to dává solidní poškození, to jako musím říct, že nice. Docela Gucci. Gucci Gucci, hahaha. To mi připomnělo takový ten vtípeček, jakože mačkáš mi hada, debile. Kdy to bylo? 2018, jo? To 2018, připadá jako kdy to bylo včera. Což je trošku pravda, protože to bylo předevčírem. No tak no, hej, já si myslím, že je to ideální poškození, abychom chytli to Ekansa, takže víte, co já udělám? Hodím tam ten pokéball. No pojď mi do pokébalu, no šup.
Jeden Wiggle, druhý Wiggle, třetí Wiggle. Nice. Ok, to nejtěžší, jak se jako pojmenujeme. Hele, je to had. Je to hadice. Pojmenuji hadice, ne, to není respekt. To neprojevuje respekt. Krucí písek. Znáte někoho známého hada? Takže je fakt had, kterým si řeknete, tak ten je známý. Já znám. Ale je to samec. Z hry o Potter, jak se jmenoval? Nagini. A zase, když ji pojmenoval Nagina, tak... To nezní moc dobře, to není takové zvučné jméno, spíš je to zvučné jméno, ale tak prostě si říkáte Nagina. Ne. Já nechci, abyste se smáli, když říkám jméno mého milovaného hada. A proto ho pojmenujeme... bože, já mám skvělý nápad, jak pojmenovat taková hada. Existuje to? Existuje, tak víte co, je úplně jasné, jak si ji pojmenujeme. Magwrap. Nice. A samozřejmě rád bych se o ní něco zjistil, o mém milovaném Magwrapu. A to samozřejmě udělám tím, že přijdu tady do... Mám už kompletní tým? Ale já si myslím, že udělám ještě nějaké změny, jo, protože... Až když je to další Pokémon, tak uvidím, co, koho dám pryč, ale mám tady psychický a ne fairy, že jo, taky. No, ona je fairy. Jo, je. Mám tady temného Pokémona, mám tady Poison. Yes. Mám tady, to je jenom normální, ale tající, nebo nějak tak. A myslím si, že potom on bude typing Fireflying, že jo? Jsi úplně nejsem jistý. No potom tady máme... Grass Flying a Water Flying. To znamená, že tady nejméně důležitý je asi Quentin. Uvidím co bude dále. A podle toho se rozhodnu, jako zatím tenhle ten tým vůbec není špatný. Ale mohlo by to být lepší. Ok, co mi tady řekne pán? Když se, jo, to jsem nahoru viděl, už jsem tam prošel. A víte, co tam bylo, pane? Obrovský had. Já jsem ho chytl. On mě obtočil. A já jsem se obtočil kolem něho. On nechápal. Tak jsem mi chytl. Ok, radši se tady jenom vylečit, protože samozřejmě nechceme nikam chodit nepřipravení, jo. Nepříprava, to je metla lidstva. Ok. Jdeme na tom. Jdeme získávat tento chléb na následující rutu. Nevím no. Jo. Mně se nedošlo, jak tady zabugovala textura. Tak co se dá dělat? Co se dá dělat, to přece vůbec nevadí. Pojďme tady vyzvat tuto hezkou samici. Ahoj kotě. No jasně, beauty jo. Ty si myslíš, že jsi beauty? No, možná jo, já nevím. Je to... Krystal. Jo, Krystal to je jméno nějaké. Jakože... No já si myslím, že prostě Krystal to je takové... pornoherecké jméno. Jako nic proti holkem, které se jmenuje Krystal, ale prostě... Jo. Zní to takové, jakoby... Chápete? Rozumíme se. Okay, Cutiefly. Ne. Okay, tak to je v pohodě. Na to... Ty brďo. Prostě, to je i Sengrim, jo. To je vrchní Squirtle, tady tohleto. To jsou pecky, tohleto. Razor Leaf, no toto. Tak jasně, že jo. A bude to lepší žlífy. To je 40, 100, tady tohleto je 55, 95. Já si myslím, že to je lepší. A umluvte mě. Ale víte, že teďka musím udělat. Ale samozřejmě, jako já respektuju. Já vás respektuju. A tak to slovo.
už mě slyšíte. OK, takže super, máme nový útok. Jmenuje Story z Leaf. Samozřejmě jako jestli jste čeští mistři, tak prostě víte, že to je listová břitva. To zní to divně, ale jako jo, přesně tak. OK, jdeme dále, jdeme to získat. Co tady mám dále? No, velký kámen. Jo. OK, to je pro asi Route 2, předpokládám. A tam je hřbitov, tam je další encounter, no jasně. Dobrý den, madam, co pak se děje? No, jdu tam uctít svůj respekt tím, že tam prostě přijdu a chytnu si nějaké pokémony. Jako, sorry, ale to, co děláme, je fakt nechutné. Jo. OK, takže... Je tady něco? No, OK, ale je tady něco, je tady encounter. A víte, kde je ten encounter? To si pište, že to je... Drifoon. Není to nic extra, ale zase jako není to rozhodně špatné. Jaký to vůbec typ? To je Ghost Flying, nebo co? No jsem se zlek. Tak to samozřejmě chytnu, ale asi přijde fakt do boxu. Protože tam je jeho místo. Korucí písek, no to jsou pecky tady. OK, bum. A šup. A skurva. Uno. Dos. Tres. Quattro. Yes. Styl. OK, takže máme Drifluna. Samozřejmě se pojmenujeme. A víte, jak se pojmenujeme? No to je úplně jasné, jak se pojmenujeme. To nemohlo by to být jasnější, no jasně. Ale já se nevím německy, takže... Jak se jmenuje taková ta písnička s těmi balóny? Strumballon? Německá písnička balóny. Luftballons, 99 Luftballons. Yes. To počkat, OK. Yes, dáme přezdívku. OK, potřebujeme čísla. Jak se od co dostaneme na čísla? Yes. 99. Mezera. Luft. A balons, no jasně. Dobré, už umím německé, víte, jak se řekne... Balon? Luftballon. O my bože. To nevíde. A krucí písek. Ne, tak prostě to bude jenom... Luft. To je kuft, krucí písek, neumím psát, sorry. Luftballon. Luftballon. Nice, takže je v boxíku, tam mu to sluší a jdeme tady sbírat, hej, to je nechutné, ale jako to, co teďka děláme, to je fakt nechutné, protože my tady prostě vybíráme hroby. O můj bože, tam je TM-ko, no to jdu získat, ale ještě předtím se čaholko, no jasně. Když jsme tady na pohřbu, tak pojďme pohřbí nějaké cizí pokémony. Hej, to musí být takový úplně smutný moment pro takovou předškolačku Maliu, která tady je prostě asi tady jakože tady truchlí nad svými pokémony nějakými. Úplně ještě malá, má tak 5 let a teďka třeba jí zabiju dalšího pokémona. Cože? Okay, tak použijeme tady ten Razor Leaf, samozřejmě, no kviklo, bacha na to. Ty brďo, to jsou pecky. OK, je pravda, že to začíná být hodně jednoduché, to znamená, že já switchnu na jiného Pokémona, ať můžu i trochu efektivněji expit někoho jiného, protože tady je to moc prosté.
Tak, koho věk spíme? Amy Schumer nechám v pozí Barka. No bože, to zase musím. Tak. O tak. Nice. A jdeme dále. Jdeme porážet další trenéry. A tady by měl být... Ne, tak ten je až dále. Yes. Dobrý den, pane korporát. Jeremy. Nazdar Jeremy, ty máš pickpacka? Hezký pickpack. Taky mám jednoho. A potom dva další pláky. A potom jednoho hada, ty prdio. Ten můj tým. Takže, pursuit, co to vlastně dělá? OK, tak to není nic extra, scratch. Počkej, to je asi McWrap. Co? Jo, počkej, jo, oh my bože, mám vlastně tu ability. OK, v tom případě pursuit, tak to je aspoň... Step. Jsem na chvíli zapomněl. A někdy si možná říkáte doprčit, co to ten step vlastně znamená. Hej, v pohodě. Není třeba se bát. Jo, protože dog něco chystá. Obr to velku lepé. Takže pokud si říkáte, co to je step, tak si počkejte asi tak ještě 2 roky a potom to dozvíte. Ale budete si říkat, tyjo, díky dogu, že jsi mi to řekl, protože to je hodně naučné. Amy Schumer má level 10, no, pacha na to, paráda. OK. Jdeme dál, jdeme tady získat tento pokéball. Paralyze heal, super. Super. Co je tady? No nic tady není, nevadí, tak jdeme dál. Tam je nějaká farmářka, tak co to bude? Confide. Nic extra, ale nevadí, samozřejmě vždycky se všechno hodí a holka. Lef. Včera jsem se díval na hokej, to bylo nějaké to Winter Surprise, nebo co to bylo, prostě nějaký takový ten velký zápas hokejový. A hrál tam Boston Bruins proti Chicago Blackhawks, nebo jak se jmenuje teďka. Já si myslím, že kdysi se jmenovali jinak. Že to Blackhawks je nějaká novinka. Ale nevím, no. A důvod, proč to říkáme, ten, že jsem se prostě vzpomněl na Boston, jo. A docela mě mrzelo, že ten komentátor, on prostě říkal Boston, on neříkal Boston, nebo jakože... Ty víte, ten fakt bostonský přízvuk. A jako nevím, no, mě to baví. Mě baví americké přízvuky, jako to je fakt úplně super, když třeba... tady poznám, protože jako některé ty přízvuky jsou fakt tak úplně jasné, že... Si říkám, no to je nějaký farmář, který hodně má rád svou sestřenici. Tam slyším člověka, říkám, že to je Vermont, to je úplně jasný Vermont. A tak no. Takže neznám těch přízvuků tolik, ale... Ale jakože užívám se, když je poznám. Oh ne, oh ne, statik, ne, sakra, ne. Tak toho potom Barka bude muset vyléčit. Ne, ale já si myslím, že třeba já se úplně nehodím na ten zloky, protože já jsem vám tady vykládal takové nějaké hlouposti a jenom prostě jsem bezmyšlenkovitě klikal. A třeba je tady celkově nebezpečné, protože to mohlo dopadnout fakt špatně. Tady třeba když mi dá nějaké kritika, já jsem si to ani nevšiml, já jsem vám tady prostě říkal o Bostonu a přízvucích, a během to by mi třeba zemřel Pokémon, no, či by to potom byla chyba, no jasně, že moje. To je zlé, to by bylo hodně zlé. Kurva, jak to funguje, já to prostě nikdy nepoznám. Asi, ale jo, už to menší, je to v Gucci, no. A víš co, holka, nebo kluk, to je kluk vlastně. Že jo? Asi jo. Zaslouží si nějakou cibulku. Cibulku, fazolku. Yes, yes. OK, takže jdeme dál. Koho jsem tady třeba ještě mohl nechytit? Yes, tak to je Victory Royale, protože jsme vychytili Trifluma, který je jakoby OK.
Ale mohli jsme chytit Zubata, který jakože... Hele, používal jsem Zubeta několikrát, jo. Třeba Zubet byl člen mojí party, se kterou jsem vyhrál Mega Ruby. No jako ne Zubet, jo. Potom už to byl Krubet. Ale prostě ano. Stalo se to tak a ne jinak. Tak jo, vezmeme si tady následující item. Co to bude? Healball. Další healball, super. Použil jsem někdy healball? Ne. Ale použiju ho, protože aspoň vypadá celá stylově. Ok, tak se mi tady vyzveme klučíka na zápas. Jak se jmenuješ, kluku? Bez tak to bude nějaké klučičí jméno, co? Dylan. No jasně, že to je Dylan. A ty máš driflu, ne jo? Taky jednoho mám. Ale víš, kde? V počítači. Tady si myslím, že bude náhodou úplně super temný útok, že jo? No ty brďo, sledujte ten one hit knockout. Boom. Jít. Ale... Ty vole, jako bacha, tady jsem se docela bál. Třeba zrovna jako Aftermath, tak to je úplně... To je taková dvojí abilita, jo, při nás zlocích, protože pokud to máte vy, tak je to fakt na hovno. Pokud to má nepřítel, tak je to fakt na hovno, protože prostě... Může se stát, že ty se začneš kásat. Ale ne, ti výtržníci. Děs, tě zahrůza. Ok, ten level je docela vysoký u toho bárka už, ne? Level 12. Já tam dám asi do popředí McVrapa. Protože aspoň mám full životy. Ano, tak. Yes. Tak co to je tady za město? Jsme hnedka... Oh my bože. Crabrawler. Oh yes. Pane, kdo jste zač? Co jste... Počítáte se nějaké ty hotely, ne? Co to je? To je super potion. Nice. Ok. Tak tady se nevejdeme. Tady vejdeme, protože... Tady je ten chodníček takový, jakoby. Čau, no jasně, bzzz. Ok, dobré. Vypadáš jako nerd. A dal mi nestboli, hell, tak ty jsi dobrý člověk. Dobrý den, že no? Máš dobrý hairstyle, no, to je pravda. Ok, tak to asi všechno, co tady bylo, ale jako ty nestboli se hodí, to určitě. Čau surfery. Ok, dobrý den. Oh můj bože, to je souboj. Krucí písek. Ale třeba surfera jsem ještě neviděl. Nebo aspoň si tam nepamatuju, že by byl v sun. Sorry, vypadá... To je jasný chat. Že máš Delibirda. Ok. Je to pro mě nebezpečný, neměl by být. Akorát teda je těžší jako najít... je to level 9, takže... A navíc, ten Intimidate je super, ten se mi hodně líbí. Tak jo, dáme Poison Sting. Třeba Deliberate otrávíme. Šupču. Tak nic. Cože? Tak to je hezké. To není hezké. To bylo krajně nepříjemné. Ale tak krucí písek. On mi pokaždé bude dávat větší damage? Je to takový ten rollout styl útok? A naštěstí Bite Flinch. Ne, s Vrapa mám skvělý pocit. McVrapina. S ním mám skvělý pocit, že to podle mě bude dobrý Pokémon. No pojď mi. To je jaká novinka, ne? Cože, nějaká surfing soutěž? To je jako sorry, ale to asi úplně nechci. Jako, pokud mi tady dáte nějaký encounter, tak samozřejmě budu rád, jo. Takže asi tady budu zkusit chodit ve vodě a třeba něco se stane. Počkej. A je to úkol tady tohleto? Protože to, asi to je úkol. Dobrý den. Jak little cousin, cože my se známe, že no?
OK, dobré, tak v to... Dobře, poslala mě pryč a to mi vůbec nevadí, jo, protože jsem tady stejně nechtěl být. Co je zase? Ale ne, to jsou tým Skal. Ale ne. Tak co si počneme? Co si počneme? Krucí písek. Asi je budeme muset rozdrtit, ale víte, kde je rozdrtíme? No, no asi teďka, protože to nemůžu uložit. A kdybych mohl, tak tady ten díl ukončím, ale nemůžu, protože to je kacena. Nevadí. Co jdu dělat? Ne, co jdu dělat? Oni flexují na Mantina. Krucí písek. Tak to vyřeším, ale víte, kdy to vyřeším? Příště. Jo? Protože nikdo nebude na Mantina flexovat, dokud jsem tady já. Mír mezi světy.